Milí diváci, vítám vás u další 8-bitové hry z 80. let minulého století. V tomto videu si ukážeme emulátor systému MSX, jak ho nastavit a jak si takovou hru vlastně načíst do kartridže. Je to poměrně jednoduché, pokud víte, odkud ten emulátor spustit a kde vzít tu kartridž. Vše najdete v popisku videa. Konkrétně si tady pustíme hru Super Cobra z roku 1983. K této hře mám zvláštní vztah, protože to byla úplně první hra, kterou jsem hrál na 8-bitovém domácím počítači. Kamarád měl počítač, měl kartridž s touto hrou, počítač se připojil k televizi a už jsme pařili až do bezvědomí. A tento můj zážitek mě přivedl k tomu, že jsem si 8-bitový počítač pořídil domů také. Tady vidíte skutečnou velikost obrazovky v pixelech v porovnání s HD Ready, dnešním standardem. Samozřejmě, že tehdy jsme nehráli na takovéto poštovní známce, obraz se roztáhl na televizoru samozřejmě na celou obrazovku, ale pokud jde o počet pixelů, tak si můžete udělat představu, kolik těch pixelů tam dnes chybí, porovnáme-li to teda s tím standardem HD Ready. Hra umožňuje hrát jednomu nebo dvěma hráčům současně, já si tedy vyberu jednoho hráče hrajícího z klávesnice. Je to taková jednoduchá střílečka, kde střílíte do raket, do tanků a samozřejmě rakety se vás pokouší přesně takhle sestřelit. Tady platí to, že raketa, která zmizí za obzorem, se vrátí z opačné strany obrazovky a míří přímo na vrtulník, takže musíte uhybat. Tady je potřeba se trefovat ještě do nádrží s palivem, jinak vám palivo dojde. Očividně mi to jde jak psovi pastva. Takže nenecháme se rozhodit, budeme couvat, kličkovat a trefovat se. Už mi to trošku jde. Ta hra má samozřejmě mnoho úrovní, kde potom kromě terénu ze spoda máte i terén z vrchu, protože letíte nějakým tunelem. A lítají i proti vám nějaký snad ufouni nebo co, já už si to přesně nepamatuju, je to zase nějakých 25, možná 30 let, co jsem tu hru hrál naposledy a už opravdu ty detaily si nevybavuji. Zatím mi to teda trošku bych řekl jde, tak uvidíme palivo a nemáme palivo. Tak jo, já myslím, že jako ukázka by tohle to stačilo, doufám, že se vám video líbilo, že nezanevřete na můj kanál, já budu samozřejmě točit i další videa na úplně jiné téma. Točit tento druh videí jsem se rozhodl, protože se objevil opravdu konečně fungující emulátor systému MSX. Můžete si ho pustit v prohlížeči, nepotřebujete nic instalovat. A kartridže jsou ke stažení normálně také z webových stránek, takže vlastně nic složitého, můžete si zahrát sami, je to jednoduché, je to dokonce i legální, protože autorská práva už dávno vypršela, takže vlastně nikoho neokrádáte, když si tuto hru nebo podobné hry z podobné doby tedy zahrajete. Tímto se s vámi tedy loučím, nashledanou a mějte se krásně.